Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude dlouho očekávaná věc. Věc, která se probírá na internetu už několik měsíců. Ale ještě než začneme, tak budu moc rád, když na tomto kanále hodíte odběr. Je to zadarmo, ale zároveň mě tím moc podpoříte. Děkuju moc. A my se na to společně vrhneme. Tak, došly mi tu tyhle ty novinky od B-Scarpu. A je to novinka, o kterou už si hrozně dlouho píšete. Už v podstatě probíhala testem několik měsíců a několik měsíců už ji ukazuju ve videu a vy byste ji furt chtěli a spousta z vás už na ní čeká. Ale já nejdřív asi začnu něčím jiným než tou věcí danou a začnu trošku jinýma novinkama. Já to nejdřív tady všecko vybalím ven. Je toho opravdu spousta, takže se máte na co těšit. Tohle to ne, tohle je právě to, co budeme dávat až na konec. Tak, ještě tady je tohle, ano. Tady další. Tady další. A tadyhle. A určitě ještě najdu. Jo, ještě tohle. A ještě tohle. Je toho hodně. Tak a začneme nejdřív těma prvotníma novinkama. Já si to tady hezky všecko seřadím. Je toho opravdu spousta novýho. Tak ale už vás nebudu dlouho napínat a je to nová příchuť a zároveň i nový dumbbellsky. Jsou to takovýhle speciální plovoucí dumbbellsky. Já s tím půjdu ještě malinko blíž. Jsou v takovéhle velikosti. Jsou malinko takový větší než klasický dumbbellsky a budou dohromady v 1, 2, 3, 4, 5, budou dohromady v 5 nových příchutích. Máme tady Winter Express, tuňák, potom dále jahodu, pak broskev a nakonec novou příchuť a tou je červená patentka. Takováhle červená patentka je to novinka pro letošek pro rok 2023. Takže to je jedna část novinek, to jsou tyhle ty plovoucí dumbbellsky, které si myslím, že budou hodně zajímavý, protože jsou malinko větší a mohly by zaujmout i větší ryby. Na dumbbellsky, na ty klasický 9 mm, neplovoucí, na ty neutráky mám chycený kapry i přes 10 kg, takže tadyhle na ty větší by mohly jít i větší ryby. A zároveň budou mírně trošku víc selektivnější. Takže to máme novinku první, to jsou tadyhle ty plovoucí dumbbellsky. No a dále tu máme mini boilies, červená patentka. Jsou to v podstatě klasický miniboiliska, který už všichni znáte s dírkou ve stejné velikosti, akorát že nová příchuť je tato patentka. Jsem na ní hodně zvědavý, když si k tomu čuchnu. Má to hodně výraznou chuť, teda hodně, no chuť asi taky, ale to ochutnávat nebudu, ale výraznou vůni jsem chtěl říct. Je to takový hodně silný, takový jako až možná nepříjemně štiplavý. Myslím si, že to bude hodně dobrý na vody, kde ryby mají rádi spíš masový příchutit, takže teoreticky na řeku. Takže to je mini boilies. Pak dále budou větší mini boilies. Tady můžete vidět, že se budou dělat i v takovéhle velikosti mini boilies. Mnohem větší. Jsou to, myslím, 12, ano. Takže budou 12 mini boilieska. Opět červená patentka. Vlastně všechny novinky budou vlastně všechny druhy budou mít jakoby stejnou příchuť, takže znamená, že budou v té červené patence budou úplně všechny druhy mini boilízu plovoucích nástrah a těch dumbbellsek. Tak, dále tu jsou obrovský popky, patnáctky. Veliký patnáctky, takovýhle. Na ty jsem zvědavý, protože já takhle veliký popky úplně moc nechytám. Ale určitě to zkusím. Oni to fakt ale luxusně. Dále tu máme
malý plovoucí boilies, malý popky. Jsou v podstatě ve velikosti jako ty mini, ale jsou plovoucí, že ano. Protože klasický mini boilieska jsou neutrální, takže jsou vyvážený, ani neplavou, ale ani nejsou úplně těžký, že by leželi na dně. Ta patentka je hodně zajímavá, moc se na ní těším. A tyhle ty popky budou dobrý určitě na metod. Tak a je další z novinek, tady je speciální práškový extrakt, který je hodně výjimečný, taky bude hodně drahý asi. A je to vlastně extrakt z červu. To je takovýhle prášek, extrakt z červu, Worms. Takže já se bojím k tomu čuchnout, ale myslím si, že to bude fakt jako pěkná hnusárna, ale jo, je to pěkná hnusárna, no, ale myslím si, že když se tím obalí třeba nějaká nástraha, třeba boilies, tak by to mohlo být hodně zajímavý, protože se na tom vytvoří taková jakoby krustička z tohohle obaleného prášku a mohlo by to být ještě pro ty ryby mnohem víc atraktivnější. Takže to vyzkoušíme v dalších videích. A přesuneme se na další červenou patentku, na další věci. A to budou tyhle ty PVA pelety. Červená patentka. Jsou malinko větší. Já teď nevím, jaký je průměr. To se omlouvám, ale myslím si, že to bude nějaká 6 mm průměr. Toho 6 mm průměr těch peletek. A zároveň jsou i nový balíky. Jak můžete vidět, jsou takový lesklý. Mně se teda líbí mnohem víc než ty předešlý, protože ty předešlý byly takový matný. Nebyly tak dobrý jako na ten povrch. A tyhle ty se hezky lesknou. A zip mají furt stejný, ale v podstatě jsou takový i pevnější, mi přijde. Že ten plast takový je pevnější, takže určitě asi víc vydržej. A ten povrch je lepší než ten matný, co byl vlastně předtím. Tak. A přesuneme se na další věci a tou je novinka Dip opět. Červená patentka. Já se omlouvám, že je to takhle v tom pytlíku, ale firma B-Scarp to vždycky radši posílá takhle v těch pytlících, protože znáte samozřejmě kurýry, kolikrát s tím balíkem různě házejí a kdyby náhodou ten dip prasknul, tak aby to nevyteklo mezi ostatní věci, co jste si koupili do balíku, ale aby to bylo aspoň v tom pytlíku, aby když tak vám mohla firma poslat jenom novej ten dip a nemusel vám posílat i nový další věci, protože mít pak všechno opatlený není úplně dobrý. A já teda asi to rozbalím z toho pytlíku, abych si čuchnul k tomu dipu, jestli bude vonět malinko jinak než ty, než tadyhlec ty, ty dumblesky a to mini boilies. Voní to stejně v podstatě. A koukám, že to bude ten svítící dip, protože má takovou tu reflexní barvu, já nevím, jestli to bude asi na té kameře vidět. Jo, je to tam vidět. A v té vodě to bude dělat takový kouřový jakoby mrak. A to mám docela rád, protože ty ryby to vždycky naláká i tou barvou v té vodě. Takže to bude taky hodně zajímavý, ten dipos. No a samozřejmě další červená patentka a to bude feeder dip. Moje oblíbený feeder dipy na feeder i na metod. Takovýhle krásný feeder dip v červený barvě. Tak čuchnu k němu. Tenhle voní možná bych řekl ještě výraznějc. No a samozřejmě nesmí chybět taky esence. Esence červená patentka. Tím půl jako blíž. Tak. S toho vždycky hodně opatrně. Vždycky jenom pár kapek. Vždycky do krmení třeba já dávám vždycky takhle raz, dva, tři, pět kapiček. Nebo na nástrahu. A nebo třeba i jsem s tím dipu esencoval rohlíky nebo i červy. Dá se s tím opravdu vymýšlet spoustu věcí. Ale primárně jsou tyhle ty esence dobrý na popky. A nebo když si chcete naesencovat třeba
PVAčko, tak je jedna z možností. Tak, mám tady nějaký obaly, to dám pryč. A přesuneme se k další novince. A to jsou Active Bojiska a v příchuti červená patentka. Jsem na ně zvědavej. Active Boilies teď začnu hodně používat, protože se blíží jaro a právě na jaře Active Boilies je nejlepší. Co vlastně Active Boilies znamená? Je to boilies, který se i ve studené vodě rychle rozpouští a je takový krásně aktivní. Tak já to rozbalím jenom takhle trošku, abych si k tomu čuchnul a mohl vám říct nějaký svůj dojem. A ty teda o něj hodně. Je to, k čemu bych to srovnal? Asi bych to srovnal k tuňákovi. Jsou takovýhle struktury. Snad to tam bude vidět. Já vám to moc takhle neukážu. Čekat, zkusím to třeba takhle. Jo. Takováhle zvláštní struktura. A o něj něco mezi teda tím tuňákem a něco mezi euforií. Je to takový hodně zvláštní. Hodně masový, to bude dobrý na řeku. Hned na první výpravě, co teďkon, až bude trošku teplejc a vydám se na první výpravu noční, několika denní, tak hned zkusím. No a vrhneme se na zlatý hřeb večera. Dámy a pánové, je mi ctí vám představit moje první vlastní miniboilies a tím je miniboilies TMK Příchuť. Toto miniboilies se vyvíjel několik měsíců společně s Vláďou. Různě jsme míchali esence a zkoušeli to namíchat tak, aby to bylo tak vonavý a tak lákavý, že to bude až bizárně neselektivní, ale opravdu až bizárně. Tohle miniboilies jste mohli vidět už v některých mých předešlých videích, třeba jak jsem chytal vánoční kapry, nebo dokonce i v videích, kdy jsem byl na přehradě, na podzim a dokonce i v videích teďkom v lednu. A dlouho jste, právě už hrozně dlouho jste si o to psali, že už to chcete, kdy to vyjde, a vlastně poslední měsíce na rybářském internetu nic jiného neřešilo. Takže to tady máte. A co je tady na tom miniboilies speciální ještě navíc, že v krabičce jsou dvě barvy. Já jsem hodně chtěl, aby v té krabice byly dvě barvy, a to z toho důvodu, že kolikrát nevíte v ten den, jakou barvu budou vlastně ty ryby nejlíp přijímat. A zároveň jsou tam dvě nejoblíbenější barvy, a to je bílá a žlutá. Žlutá je výborná na rybníky, na mělčí vody, ale mám se žlutou i dobrou zkušenost na velkých vodách, jako jsou třeba slapy, prostě přehrady. A bílá zase je výborná na řeku, kde se mi vždycky dobře osvědčila na řece, kde mi na to šly veliký kapři a i třeba parmy, cejni, podoustve. Jako je to hodně taková neutrální jakoby nástra pro, dalo by se říct, že se dá na to chytit úplně všechno, protože je to masovo sladká příchuť, taková, ale ne úplně sladkomasová, ale taková fakt, je tam strašně moc složek. A ta krabička je totálně celá nasáklá tou TMK esencí právě. Jak můžete vidět, i ty okraje jsou... Je to opravdu hodně nasáklý, to miniboilies. Máchá se v čistý esenci několik týdnů, aby to opravdu se pořádně vstřebalo. A dlouho to drželo i v té vodě vlastně tu chuť. Tak a... Tato příchuť TMK nebude pouze jenom na miniboiliesích, ale bude i na popapkách a těle těch větších, ale bude i na dumbleskách, výborný dumblesky, moje oblíbený na větší kapry, a taky bude takhle v dvou barvách, ale bude taky i na menších popapkách, na metod, na můj oblíbený metod. Na některých vodách jsem měl zkušenosti, že mi šly víc na popky nebo než na to miniboilies neutrální. A je to z toho důvodu, že na některých revírech je třeba víc bahna nebo je tam nějaký bordel na dně. A ty ryby radši přijímají
tu nástrahu, jakoby když je malinko nad tím, nad dnem. A to jsou teda tyhle ty popky v 9 mm velikosti. No a to není všechno. Tadyhle k tomu minibojlízu, k této tý, oh, pardon, k této sadě, když to takhle celý zvednu, tak bude ještě TMK esence. Takováto TMK esence, hodně tmavá. A tou si můžete případně vždycky do té krabičky, nebo do toho kelímku, pardon, přikápnout. Pokud vám to třeba omylem vyschne, může se stát, že to třeba necháte někde položený, otevřený a ono to trošku vyčuchne. Je potřeba to samozřejmě vždycky hned zavírat, potom co to budete dávat na háček, hned zavírat a dávat důkladně někam do stínu nebo do nějaký tašky. No ale pokud vám to třeba vyčuchne, třeba po pár měsících, kdy to třeba necháte už díl otevřený, tak právě můžete vzít tu esenci a celý si to znova založit a budete to mít krásně čerstvý. A nebo pokud chcete ušetřit ty kuličky, tak je taky možnost, že když při lovu vlastně těch kaprů, tak já vždycky říkám, po 5 rybách měňte kuličku, aby tam byla čerstvá, aby to zase zpátky hezky vonilo, protože po 5 rybách už většinou to bývá takový trošku vyčuchlý, samozřejmě ta ryba už to má, těch 5 kaprů už to mělo v hubě a ta kulička nebude tak silná. Takže pak je dobrý si tu kuličku mírně pokapat, nechat ji chvíli zaschnout a můžete v podstatě mít jednu tu kuličku třeba na 10 ryb. Úplně v pohodě. No a pak ještě taková maličkost a jsou nový i pytlíky pro Method Mixy. Podívejte, to takovýhle krásný pytlíky. Vlastně oproti těm předchozím, tak teď je tam takhle krásný logo vlastně Method Krmítka. Větší písmo a tadyhle malinko lepší štítek, který se nebude strhávat. Podívejte, jak tam hezky drží. A tohle je třeba konkrétně Robin Red. No a samozřejmě tadyhle to všechno můžete zakoupit na e-shopu www.bizcar.eu. Pokud se vám to nechce hledat na Google, tak máte v popisu videa nebo v komentářích odkaz, takže na to jenom klikněte a můžete kupovat. Samozřejmě v popisku videa máte taky slevový kód. Já myslím, že každá ušetřená koruna se v dnešní době opravdu hodí. Co se týče toho minibojlísu, tak jsem chtěl říct to, že se mnohem víc vyplatí než třeba nějaký jiný nástrahy. Protože když si to spočítáte třeba, když chcete chytat, já nevím, na kukuřici, tak za jeden lov vy potřebujete celou jednu plechovku, protože logicky s tím musíte i krmit. Zatímco tady spotřebujete třeba 2, 3 kuličky a těch kuliček je tam kolem 100 kusů, takže to máte na 50 vycházek, dejme tomu. Na 50 vycházek vám vystačí tahle ta krabička, takže se to i cenově dost vyplatí. Cena je kolem 200 korun, což je paráda, s tou slevou je to vlastně ještě míň. Opravdu se toho nebojte. Jo, to je fakt luxusní vůně. Taková štiplavá, sladkomasová, já myslím, že se vám bude líbit, takže určitě vyzkoušejte. No a já vám děkuji, že jste se podívali na tohle video až sem do konce. Budu moc rád, když tady zanecháte like. Budu moc rád, když dáte odběr, pokud jste ho ještě nedali. Napište mi komentář, jaký máte vy zkušenosti s BeeScarpem. A já se na vás budu těšit příště u nějakého dalšího videa a už tentokrát někde u vody, kde budeme všechny tyhle ty věci zkoušet. Takže jo, mějte se hezky a Petru zdar.